landing, let's go. Co skončíš ty kurva? Halo? Vystřel, vole, buzna. Co skončíš ty čuráku? Aha, máš nula healů, jo? Já jsi 4 míň a dostala ty kundo. Já jsem našel, vole. Bez šumu, vole, fajn těle, pojď. No, tady, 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 přijdou. Pusta, pusta, pojď. Kurva, ještě střílí mrtky. Dobrý, jsou úplně mimo. Dobrý, vole, jsou to úplně moženolci. Dobrý, buste, běž trhát, vole. No, jdeme. Píče. Co to je za čuráky, kámo? Týpek použil dron. Vola, vysílá ptáčka, vola. Ne, pojď mu prdel, vola. Už jdu. Ale vola, ten jeden vůbec, ne? Ty seš ty vole, kam a čau, jak ti podal to už. Vola, ty není to ček, vola, kaspy. Tady ti to. Na, ty kundo. Doktor Mystic, vole. Máš tam modrou Maven. Hej. Jo. Ty kokote, dej mi to, vole. Na. Kamu můžeš... Teď mi dá ten back. Ty prostě přijdeš a zase to všechno slízeš, ty mrtko, vole. Já jsem mu nic nenechal, kámo. Ale čum, prostě ty se v tom fightu totálně motáš, ani nevíš, co děláš, vole. A pak jenom přijdeš, ano, mu vysosáš, vole. Jako zavol jsem oba dva, vole. Jo, to je seš úplně clueless, vole. Dám bala, až dostat, budu mít spak jako. Spak. Spakers. Máš v Emrylu, piče. Může mi to nasypat Arealistu, vole. Už není, vole, ti furt zjednul tady. Ale, tady ale. Máme trable i vpravo, i vlevo, jako. Tady, ale. Tady ti se nampojou, jo, další. No, já vím, no. To je pod kopu. No, dneska čo dal. Tak koho, vola? Já, pravo, pojď. Počkej. Já chci vybývat jedno. Kde jsou? Já na mě čeká, vola. Vyjela to. No tak kde seš, pičo? Já nevidím, vole. Je to 80? No, pacha, to jsem ty tady nevidím, vole. Je to hodné, pojď za to se. On splashe, on splashe, on splashe. Potřebuji se dát míň, ale. Jdem high, pojď. Co nahoru, ne. Kamo, pojďme do ruchu. Dobrý den, píča. Maven je zachránila rec, vole. Já se hýlo, jo. Fajčíš někoho? Jo, kurva. Kamo, on mě odmrdal. Já nevím, kde je vůbec. Kamo, ale to tak mám. Já ne, já mám Excalibur, píčo. Dobrý, ližařka vala minus ta pada.
Gdzie lesasz? Ty ciuraku, po co? No coś to schowara są coś, że... Kauta obijać! Kauta obij! Żubu. Tak to na nasypanie piciu, a... Wszechno koluj, wszechno koluj. Jak to ona nasypało, kabo? Ma. Ja są coś, że bez fajki, bo jak są to na fazę. U mnie lód, u mnie lód. Okej, okej, okej. Dobry, mam mac, kamo. Ja u mnie nula. Masz tam? No, ja tady jedę. Čo skoro, vola. Reklaim! No, nevím, kde je, kurva. Nevím. On je podnáma někde v té vodě vymrdaný. Ničím to. Kamo, to je pičus. Dobrý, healu se. Je, krekl jsem ho, vola. Jsem si ho vyhýloval. Ty jeep sekundo. Nice. Trefí, mám ho. Gořicil jsem ho. To na mě nějaký shieldy ten druhý, vole. Flasha, vidíme na, vidíme na. Dobrý, dobrý, Make me like. A čom to bude ještě na tý ven, vole? Já si to nedopala. Tady. Takže on prostě... Kamo, 35, Maven! Maven! Já, pustíško, Maven tě zase podržela, tak zvaně, vole. Já bych potřeba fight, ale jako na to poslední duo. Já nemám nic na fight. To je třeba v kundě, vole. On mě za mě taky. On je super mimo, vole, počkej jenom ten drop. Tady, vole, tady jsou dva, piče. Počkej jenom aim drop a jdeš mezi dva, ty čuráku. Pojď, jdu tady! Pojď tam sám, jdu tam sám, jdu tam sám! Dobrej, počkej. Malo, no, tak já jsem hovnek, no. Kovala, tam bych se potřeba vyhýlovat, já mám plesa HP. Ty seš kotko. Ty seš kokot, kámo. Drž píču, máš tady noklýho. Dobrý, kámo, můžeš prosím jednou vyhrát jedna na jedna fight. Kámo, drž píču, mám 100 HP! 100 HP, chápeš? To prostě nepočkáš, ty čura. Máš tady u mě biggy. No já mám biggy. Aha. Takže já ti říkám, mám 70 HP, počkej, bude, tam skočíš jak kokot. On resuje, on resuje, on resuje. Tady, já vidím. Aaaa. Za 20 Maven? Já bych to dal, ale já jsem se sekl. Jo, nemáš zač za kery. Čau, Marko.